To jsem jela do Ostravy na vánoční ezoterický trhy a teď jsem musí vlakem, jo, a já vlakem vůbec nejezdím, jsem jela snad třikrát v životě vlakem, tak jsem, že si koupím jízdenku, musím jako místenku, a známý mi říkal, prosím tě, nechoď tam, já ti to zařídím, no tak mi to zařídil a přines mi to. Já koukám 35 korun a já říkám, Ježíš, to je levný, protože z Prahy do Ostravy za 35 korun, ale říkám, jezdím do Jihlavy za 30, tak to asi bude takhle, asi to tak bude. No teď tak jsem nastoupila a ještě ke všemu do první třídy, jo. Tak jsem říkala, první třída, to hodně slevili, protože seniori... Protože a to bylo ještě nějaký rychlík, nějaký pendolino, nebo co to bylo? No tak to bylo od dráhy rychlík, no, ale prostě, no. Prostě jako oni seniori mají teďka právě jako slevu, tak jsem říkala, to je pořádná sleva, jo. To jsem si furt myslela, až než přišla paní průvodčí, tak jsem jí ukázala jízdenku, jako list z počítače, i zpětnou a obojí za 35 korun, takže abych cestovala první třídou za 70 korun. Ona říkala, to máte místenku, kde máte jízdenku? A já říkám, no, to je jako jízdenka. Ona říká, no prosím vás, vy si myslíte, že pojedete do Prahy, do Ostravy za 35 korun první třídou? Já jsem říkala, no ono, seniori mají teďka jako slevu. Ona říká, to je sleva na druhou třídu, ale ne na první, jo. No tak seděli jsme tam čtyři v kupé, to jsme se předtím bavili, než přišla paní průvodčí, tak v tu ránu na mě nějak potom zapomněli, mysleli si, že asi taky nějak to nemyslí. Že jsi nějaký podvodník, jo? No, že jsem možná i k podvodnice. Ona říkala, no tak to musíte doplatit. Já vám, no to víte, že jo, no tak na mě hodila 642 korun doplatit. Jsem říkala, no to naštěstí mám. Ona říkala, no abyste neměla, když jedete první třídou. No takže ostuda jako... To štěstí říká, že máš štěstí, že to máš náhodou u sebe, jo? No. No, ostuda jako hrom, to tam na mě nemluvili, ani potom až do Ostravy, protože všichni vystupovali v Ostravě, vlastně byl tam i Japonec, no ten jako tomu nerozuměl, ale pochopil, jo, že asi tam má nějakou podvodnici, nebo já nevím. No tak naspátek potom jsem si koupila hned, když jsem vystoupila, no tak to bylo za 108 korun, jo, takže druhá třída, takže to byl rozdíl, no. Ale stejně jsem nějak jsem se špatně tam nějak pochopila, že vlakem nejezdím, tak jsem stejně nastoupila, byl tam vagon jako číslo 2, tak jsem říkala, to je druhá třída, ale ono to byla první třída, druhý vagon, jo. Zase jsem seděla na svém místě. Ty jsi zase šla do první třídy, jo. No, protože já jsem si to spletla, já tam viděla dvojku, viď, jak nejezdím, úplně ne, úplně debil na vlaky, že vlakem už ani náhodou, bych radši měla jít pěšky, viď. A co se potom stalo, že jsi se odhalil? No tak ní, já tam že seděla sama, teď jsem říkala, ježiš, já jsem tady sama úplně ve vagonu, i také ty další, tam byl jeden pán, tam seděl někde vzadu, ale přišel průvodčí, jako je mladý muž, a jsem mu podávala jízdenku, říkám, tak teď mi řekni, jestli to je špatně, nebo dobře, jestli sedí, mě už to je všechno jedno, jo. Chtěla jsem mu říct, že mi to všechno jedno, ale on se na mě podíval se na jízdenku a vrazil a šel dál. A já jsem říkala, sedím dobře, a on říkal, to máte jedno. Takže ten přístup, jako jo, jaký to byl, takže mě tam nechal. No tak já jsem seděla zase v první třídě, viď. Takže já také cestuju, jo. No v Ostravě chtěla bych pozdravit Ostraváky, vynikající lidi. Já jsem tam byla druhým rokem a musím říct, že jako jsou tam lidi, když jsou třeba takový, vypadají hrubšího zrna, tak jsou v srdci vynikající, takže bych je ráda pozdravila. No, to jsem jim slíbila, že jakože potom nějak taky zase, že přijedu, víš, no. Takže také nakonec takový, takhle já cestuju. No, nebo no to jsem říkala v jednom humoru, ale vlastně bych to mohla opakovat, jak jsme cestovali všechny čtyři cestovkou každý rok, a to jsme jeli na Sardinii.
No tak to byla ta dlouhá cesta, že jsme vlastně jeli vlastně do Itálie, tam jsme se nalodili na loď, dlouhá cesta až nad Řím. No, z lodí jsme jeli 3 hodiny, no, takže opravdu to bylo dlouhý. Teď jsme tam přijeli všichni utrmácený ve vedru. No a tak nás tam jako rozváželi, kde budeme bydlet v apartmánech, ale průvodkyně nám zapomněla říct, že tam jsou prasata divoký, jo, v tom kempu. No, no tak my právě úplně vyřízený, už jsme tam přijeli až na večer, jo, takže jsme byli rádi, že jsme rádi. My si udělali večeři, sedneme na stůl a najednou za stůl venku před chalupu, já říkám před bydlo. A teďka takhle křoví, takovej jako šustot, jako když se k nám někdo hrabě, a pan Ježíš, co to je, asi chlapy tady se ženou. 4 babi, 4 důchodkyně, jo. Najednou prostě se před námi objevily 4 divoký prasata, matka s 3 dětma, ale už hodně odrostlejma, jo. Aby tam seděli za tím stolem a prasata zapíchla před stolem a teď na nás koukali mi na prasata. My jsme se tak strašně lekli, že jsme prostě vletěli jsme do dveří, kde jsme je nevyrazili, úplně napůl už vyrazili, ale šli zavřít ještě a teď za těma dveřma jsme zamkli a pozorovali jsme prasata. Oni, jak jsme si tam vařili nějaký takový ty polívky, takový ty cestovní, co jsme taky měli, že jo, tam vyvářet někde. Prasata nasávali a my na ně koukali z těch dveří. A Ježíše Kriste, toto začíná. No teďka jsme se ale, no tak prasata za chvilku utekly a my jsme se ale báli, jako jo, tam jít, že na nás zase nás přepadnou. No 4 divoký prasata, jako to člověk, a před, že jo, 3 kroky před námi. No tak jsme šli spát, všechno jsme tam nechali, zamkli jsme se a šli smát, prasata nepřišli, tak jsme říkali sláva, už odešli, tak jsme se večeři snědli k snídani, jakože to sneme a sedli jsme si znovu a zase sedíme a prasata před námi, jo. Já jsem říkala, holky, teď už jsme říkali, no to už asi náš osud tady. Život mezi prasaty, jo, na Sardinii. No, ale já říkám, holky, ale teďka holky už jsme chtěli utíct, ale byli jsme úplně vyřízený. Já pám, holky, ale to jsou asi domácí prasata. Oni jsou zvyklí, že tady na lidi, tak no, no tak nic, no tak potom jsem jim hodila takhle kus, prasata se na to vrhly, jo, tak nakonec jsme tam zůstali, takže jsme měli celý týden jsme žili s prasatama, jo. Ráno jsme chystali snídaní pro sebe i pro prasata. Jenže 4 prasata, my jsme toho měli trochu, my jsme měli sotva pro sebe uživit, jo. Večer taky, jo. A teďka Slávina říká, hele Mařena, nás chce obrat i to poslední, co máme. Všechno sežerou prasata, co budeme žrát my. Se půjdeme se pást, ne? Takže mě napadlo prostě, vzala jsem si tašku a vybírala jsem koše, kam jsem koše, hlavně u sámošky byla nadílka, jo, teď já tam vybírala koš, co jsme tam chodili do sámošky, taky jsme museli něco pokoupit a teďka náš zájezd, teď na mě koukali, jak tam vybírám koš, bo to jde jako ladr. No, tak já krmíme 4 prasata. Teď oni je tam ale neměli. My jsme bydleli až nahoře a oni ty prasata zůstávali nahoře a dolů nešli. Tak my jsme na mou duši byli jediní, co jsme tam žili s prasatama, jako jo. No tak potom všude jsem brala, jako všude, kam jsme jezdili, že jsme cestovali po Sardinii. Všude jsem vybírala koše, ale Slávina řvala na celý autobus. Majušku, vzala si tu žrádelní tašku pro prasata. No hrůza, hrůz, ale jako myslím z těch zbytků teda, že jsme je živili, jako jo. A dobře víš. No a teďka ale si představte, že ty prasata nejsou vůbec hloupí. Taky jeden večer, taky po večeři prasatý i my. Já jsem tam usnula, protože to byl náročný, že to hodně jsme jezdili, chodili.
holky se šly sprchovat a spát a já jsem se probudila, taky to už bylo nějak, já nevím, po půl noci daleko. Jo, teď jsem se probudila, že před námi jsme viděli krásně moře a viděli jsme ji na Korziku, jo, osvětlenou, nebo lodě tam cestovaly jako osvětlené, takže to bylo krásně, jsem tam seděla a teďka se probudím, říkám, Ježíše Kriste, úplně jsem se řekla, kde jsem, jo. Tak jsem vylítla a přede mnou dva kroky v písku, to tam byl písek, ležela máma těch prasat sama, a hlídala mě asi, protože normálně ležela mi u nohou jako pes, jo. Teď já vyletěla, ona vstup, že to svítil krásně, měsíc bylo krásně. Teď se na mě podívala a důstojně odkráčela do křoví, jo. Tak já říkám holkám, říkám, hlejte, vy říkáte, jaký jsou prasata, ale oni jsou chytrý, vy jste mi tady nechali. Jdete chrápat, jo, a já tady zůstala, co by mě někdo přepadl. Slávina, měla se křičet sláva, potom by ti někdo tak by křičela sláva, jo. Já jsem říkala, hele, prasnice, máma prasat mě tam hlídá jak pes, jako jo. No, oni, to není možný. Jenže, on jak ten písek byl vlhkej, tak tam byl vyležený krásný důlek, jak tam ležela. No říkám dva kroky, jo. Tak jsem říkala, vidíš, jaký je. Potom teda, no tak jsme tam, no užili jsme si s prasatama, jo, to prostě vodu jsme jim dali. Protože oni se prali u té mísy, tak jsme jim dali 4 mísy. Slávina říkala, hele, my už nemáme v čem uvařit. Mařena, v čem si, do čeho se dá jídlo? Mařena všechno dala pro prasata všude. Lala jsem vodu, aby se neprali, viď? Říkala, potom sousedce máte nějaký hrnec. A on říkala, na co hrnec? My nemáme v čem si uvařit večeři. Všechno mají prasata. Všechno mají prasata. Tak sousedka potom chodila taky na večerní, na večeři, jo. Říkala, na večerní takový show, jako jo. No, potom jsme odjížděli, takže oni chodili ráno. Jak jsme otevřeli? Prasata tam byly. Večer my jsme přišli ze zájezdu, tak jsme si museli něco udělat, protože jsme taky byli, neměli jsme peníze, aby jsme někdy něco kupovali. Prasata už nastartovaný. A oni také hezky v řadě a teď čekali, jako jo. No a potom vlastně, já potom říkala průvodkyni, já jsem říkala, vy jste nám neřekla o těch prasatech, víte, jak jsme z toho měli šok. Ona říkala, no tak, oni se nevyskytují v celém kempu, no, já pám, no jo, ale my jsme to odnesli, že jo, no. No, ale potom, hele, ty si představ, potom jsme odjížděli popolední, jsme se vraceli, zase nás vezli vlastně jako zase na loď, jo. A teďka, jak prasata chodili ráno a večer, tak jsem říkala, no tak prasata holt už prostě přijdou večer, a nikde nikdo, jo. Už jsme byli zbalení všechno, čekali jsme tam takový vozejček, hele, najednou prasata se tam objevily. Všechny 4, to už bylo asi po 1 hodině, přišli se rozloučit, ale to se nevíš představit, já jsem říkala, škoda, oni to holky fotografovali, jo, tak jak tam máme se dejchánky s prasatama, jo. Ale tohle to nefotili. Hele, oni, my jsme šli a teď ty prasata tam teďka nastoupený. To si nedovedeš představit ten pohled té mámy, té prasnice. Já jsem říkala, tohle to je neuvěřitelný. Jako člověk, když se loučí s někým, jo. Ten pohled, já jsem říkala, to nezapomenu do smrti, jo. No, takže takhle jsme takhle tam žili, no. Tak jsem to potom vyprávěla panu Hajnýmu, on mi nechtěl věřit. Já pám, no, říká paní Šerfová, vy máte všechno možný, ale tohle to vám nevěří. Co byste tak vždycky, on vždycky, když jsme přijeli, tak už čekal, jo? Co zase? Aha, co za zážitky? Co zase? No, takže toho bylo hodně, viď? No, ale tohle tomu nechtěl věřit. Já pám, helejte, holky to fotily, přinesu vám fotku. Tak jo, tak koukal, viď? Předmět doleční, no. No tak to už jsem jako říkala, všechny možný, jak jsme spali v Itálii, jsme byli v Sorrentu a teďka oni, že tam nejsme ubytovaní, jo. My jedeme celou noc, celý den
do Sorrenta a oni, přijeli jsme tam večer a oni, že tam nejsme ubytovaný, jo. No takže to umlácený z autobusu, nevyspalý, spocený, že to bylo vedro. No tak se to vyřídilo, takže se to vyřídilo tak, že jsme měli být apartmány, jelikož to tam někde spletli, ale oni, tak nás dali do přívěsu, jo. Jako takových těch přívěsů. No, to, tak co, no tak co jsme měli dělat? No tak jsme byli rádi, že... No a za to jako, že ty přívěsy jsou levnější než apartmány, tak nám řekli, takže v půlnoci vás čekáme na večeři, jo? A příští den každý, co tam budete, budete mít u nás večeři, jo? Jako nás trošku jako takhle, viď? No. Tak do přívěsu, jo? No tak jsme šli po dvou, jo, že to bylo po dvou. Tak já s Jarkou, Slávka se vou ve druhým. A teďka chceme se zamknout, jo, zevnitř, že už jsme byli na večeři, to všechno, šampáň oteklo proudem, jako aby se nás udobřili. Teď já se chceme zavřít a teď ono to nešlo. Ono to šlo zamknout, jenom zvenku. Tak já teďka... Já říkám, Ježíš Jaruš, co budeme dělat, nejde to zamknout, jo. A ona, já tady nebudu, by nás někdo přepadl, já říkám, hele, bys mohla křičet jedině hurá, když nás přepadnou, jo. Ona říká, ty taky, jo. Jsme se dohadovali. Já říkám, no nemůžeme tady být odemčený, to bylo v kempu, to byl veliký kemp. Tak já vyřvávala z okna na holky. Holky, pojďte nás zamknout. Holky, zamkněte se sami. Tak jsem šla a říkám, holky, musíte nás zamknout. Vente si ale klíč, protože my to nemůžeme z vnitřku odemknout ani zamknout, jo. No tak prostě, tak než to pochopili, viď. Už byla jestli jedna hodina. No takže prostě tak nás zamkli a teďka ráno, jo, ráno se šli sprchovat, my jsme ještě spali a teď jako chceme jít na záchod, že to byly asi kilometr sprchy a záchody, jo. Takže teď mi tam zamčený a teďka Jarka, že musí na záchod, já pan prosím, že tady něco najdi, protože holky šly. Se vysprchovat a nás tady nechali, tak já, no prosím tě, musíš si jich dovolat, tak já z okna vyřvávala, holky, odemkněte nás, teďka chodili z našeho zájezdu, lidi říkali, prosím vás, co to ty voláte, proč se neodemknete, vysvětluj někomu, že se nemůžeš, jo, že jsme tam, no tak potom holky přišly, no tak jsme letěli s Jarkou, no byl to horor. Druhý den vlastně v noci, teďka taky jsem říkala, zase nás zamkli, viď? Já jsem říkala, hele, až půjdete ráno, tak nás rovnou odemkněte, nenechávejte nás takhle. Takže jo, jenže my jsme popíjeli, jo, my jsme ze žalů si koupili víno, tak jsme popíjeli a teď nás zamkli a šli spát. Já se chtěla na záchod. Já na ně volala. Jarka říká, co tady řveš? Ještě v noci, já se na to vykašlu, to je zase zájezd za všechny prachy. Já jsem říkala, zítra si seženeme nějaký nočník, jo? Protože nic není. Tak nic, tak já jsem se odhodlala, že skočím z okýnka, z toho, jo, že jako tak jsem v noční košili už jako říkám, mohla bych to zvládnout. Tak jsem takhle vlezla na to okýnko a ono to bylo přesně půlnoc, co jsem koukala, jsem měla sebou budíka a teď je taková parta jakoby Švédu, jo. A tam bylo světlo a teď já o půlnoci visela na okně v noční košili, jo. A oni zrovna šli, jo. To jsem věř představila, jak zůstali koukat. Teď na mě koukali, já na ně. A já říkám, česky, no co, vylejzám o to, chci na záchod, jenže to víš, pochopitelně mi nerozuměli, koukali, jak všichni jako si mysleli, že jsem náměsíčná, jo, no. Tak se vás snažili vrátit do toho. No tak, no teď tam stáli a oni, to jich bylo asi 12, jako jo, říkali, Maria, to není možný, to není možný tohle, no tak,
když furt tam stáli, čekali, co budu dělat, tak prostě jsem zalezla a teď jsem čekala, víš, jsem tam měla potom také to lůžko, až odejdou, tak oni po chvíli odejí a to jsem je pozorovala, jak furt rokovali a furt koukali na to okýnko, říkali, nebo odejdou do rána. No, tak jsem se na chvilku lehla, ale usnula jsem, takže to bylo dobrý, viď, no. No takže takovýhle zážitky jako ubytování, viď, nejdřív s prasatama, potom zase tohleto, jo. Já potom říká průvodkyně, to si nedovedete představit, my to nemůžeme, no to není možný. Někoho, že pošlu. Poslala, když jsme odjížděli, tak přišel, jo, už jsme byli vypakovaní, přišel pan v opravě, jsme si taky užili, viď, no. Já si vzpomínám, jak se zabodovala, když si vzala Kryšťůvka na výlet, že Kryšťůvek měl nejlepší zážitek s tebou, že si ani nepamatovala, kde všude byli, ale to, co si tam provedla, to si pamatovala dobře. No. To ještě dlouho vyprávěl po celé rodině. To my jsme právě, jak jsme vždycky, ta trocha humoru bylo nejvíc z těch cest, co jsme jako podnikali, že jo, tak to už teďka už nepodnikáme, jezdíme dvě, se Zdenou a ta je vážnějšího, ale myslím, že má dost taky, protože říkala, hele, za týden s tebou jsem neprožila tolik za celý život, jak za týden s tebou tady, to furt se něco děje, já už jenom čekám, kde se co... Tohle jsme byli s Kryštofem taky na jednodenním... To je tvůj vnuk, víš, můj syn. No, jednodenním vlastně výletě českým ráji. Po zříceninách, já říkám, protože to zříceniny po zříceninách. Teď to bylo v květnu a teď jsme byli na hradě Roštej, na to vlastně potom se sestupovalo takhle, to byly jakoby už udělané schody dřevěný a teďka paní průvodkyně, kochejte se, kochejte se. Tak já jsem se kochala a úplně ten poslední schod jsem přehlídla a vykročila jsem a spadla jsem dolů na dvě paní turistky. Já jsem ty jedný spadla na záda. Ta se tak strašně lekla, že se kochala. Kdyby tam nebylo zábradlí, tak se zřítí dolů. Dolů ze zříceniny, spadne dolů ze radu. A strašně se lekla. A já ale taky, víte, já jsem spadla na ní. A teď ona jak se lekla, taky vypadly zuby. A takhle ty zuby takhle skákaly po té dlažbě. Ježišmarja, teď budu bábě ještě platit zuby. Ona naštěstí byly celý, teď ona, když se zpamatovala, tak vzala ty zuby, pověděla, no, jsou celý, ale dala si je do pusy. Lidi okolo, taky už mrtví, vy. Teďka jsme šli. Prosím tě, očistila si aspoň? No to asi ne, to ona byla ráda, že jsou celý, viď? A já už jsem viděla tu hrůzu, že bábě budu platit kolik tisíc zuby, viď? Nebo kolik, no. No nic, tak potom jsme pokračovali dál po skalách, říkala, to jsou nějaké skály, já už nevím, a teďka jsme se hrabali a já jsem byla poslední, viď? Protože já jsem říkal, Kryštof, prosím tě, kde ty jezdíš po horách a tady babi seš furt poslední. No to bylo... Víš, to byly rovina houby, ze skály na skálu, viď? A já, jak jsem nebyla rozběhaná, tak mi tam půl autobusu pomáhalo. Jedním stekal, průvodkyně mi podávala ruce, druhý mě, dva pánové mě strkali ze zad. Kryštof, ten radši utíkal, říká, taková ostuda, babi. Oni tě tam tlačili, jako když tlačí autobus, viď? Když už jsme byli jako jakž takž na rovině, tak mě se rozepla podprsenka, jo. Já jsem říkala, Kryštofe Malér, musíš mi zapnout podprsenku. Říká, Kryštof, babi, já jsem to v životě nedělal, já nevím jak. Připomínám, tenkrát mu bylo asi 11, no. Nebo 9, 10, no, 10. No to bylo to asi 3 roky. Tak 9 no, tak mu bylo, 9. Babi, já nevím jak, já pám, hele, prostě mi to tady nedělal. Musíš zapnout, protože mi ramínka padaly přes tričko, já pám, nedá se nic dělat, viď? No, tak nepodařilo se mu to. Tak přijel domů a zkoušel tě zapínat podprsenku, aby se to naučil, až mi pojde z babi, ne? První věta po výletě byla, mami, učil jsem se zapínat na výletě podprsenky. No. Zase vytěsila, říkám, co se děje? Byl jste z babi přece na výletě, no, dítě, jo? No. Ale
brzo se to naučím, dej to sem. No. Dej sem svoji podprsinku, ať ti to ukážu. No, no ale přesto přeze všechno, přes ty potíže, jsme, to byly Klokočské skály a do obce Klokočí jsme scházeli. No my jsme tam byli první, jo. S Krištofem teďka, že babi, oni tam asi ujeli, protože jsme, tady nikdo není. Já tam podívej, autobus stojí na místě, my jsme byli první, jako jo. Teďka lidi přicházejí, teď na mě koukali všichni, říkali, hejte paní, vy jako se umíte, jako, víte? Co se necháš vytlačit? Vy se umíte... Celou skupinu unavíš? Vy se umíte zviditelnit, jo? Vy všichni nám pomáhá, všichni vám pomáháte, no a teď se tady jako, já pam, no, to já vždycky, jako. A potom ty dvě paní, co já jsem na tu jednu hlavně jako dopadla, tak ty jak mě viděli, tak utíkali, ale ty v tu ránu jenom jsem mi viděla paty, viď, no. No, nebo třeba jsme si našla, dostala jako adresu na polárníka, tak já jsem mu volala a mu říkala, já bych mohla přijít koncem června, protože celý léto jsem pryč, já máme v létě nedatáčíme až v září, jo. Tak to spíš beru ten červen, no tak mi potom zavolejte. A já se vám ozvu, jo, já na třetí hodinu, úplně poslední, jsme vzali depo na půl čtvrtou, tak já mu volala a říkám, tak vám volám poledne, kde jste? On říká, no, jsem v Drážďanech. Já jsem říkala, Ježišmarja, teď máte být tady na třetí hodinu. On říká, no to já tam budu, jako, já pám, no, odkud jedete? No, ze severního pólu rovnou, jo. Já pám, Ježišmarja, ze severního pólu. Jenže ona ta cesta z Drážďan, ono lilo celou cestu, tak to byla kalamita. Takže pan polárník dorazil o hodinu později, nebo ještě to jsme si volali, až by ta volala, kde je, tak já jsem informovala, že už bude na Florenci. A on chudák přijel s ruksakem ryb, viď, smradlavej, nebo nějaký, to zase, já už jsem tady nebyla, viď, takže... No, on totiž si sebou vezl ryby. A akorát, že byl konec června, bylo hodně teplo. To bylo vedro, no. A cestoval už asi dva dny z toho polárního kruhu. Přece jenom do Prahy to je kousek pěknej, takže cestoval dva dny. A teď přišel a já říkám, bože, co to tady tak smrdí. A my všichni, a teď jsme schánili vykuřovadla. A říkám, to není možný, to nedáme, nezvládneme ten rozhovor. Za takovýho smradu. A teď já si vezu ryby. A tak jsme ho prosili, jestli to nemůže schovat hodně daleko od studia, aby jsme vůbec mohli natočit. A teď si představte, on ty ryby měl na zádech. A celý to, všechno to v oblečení smrdilo těma rybama. Tak jsme ho slíkli a on ještě jak přijel z polárního kruhu, tak byl nabalený jako na polárním kruhu. Čili on měl podvlíkačky, takový to termo, že jo? No. Podvlíkačky, takový to termotriko a ještě bundu. A teď jsme ho tady chudáka slíkali, ať se nezlobí, že ten rozhovor s ním nezvládnu, protože to byl takový smrt. Jak ty ryby pracovaly ty dva dny, jo? A tak jsme slíkli do podvlíkaček, do trika. A on, ale já nic jiného nemám, protože zbytek smrděl s těma rybama v baťou. Tak jste mu říkali, něco půjčit. Víte co, tak budeme natáčet podvlíkačka, to je úplně jedno. Tak jsme natáčeli v termoprádlo. Říkám, schovejte se hodně za ten stůl. Já to ještě jsme na něj přisunuli, že bylo vidět jenom to termoprádlo nahoře. Říká, to nikdo nepozná, nebojte se. Tak jsme tam schovali za stůl. Když šel po cestě, tak šlap do hovínka, viď? Nebo lépe řečeno do hovna. A on to přines do studia. A on to ještě nebo k tomu, do auta. Jo, to přivez sebou. Takže to byl smrad na druhou. A my jsme teda odstranili ryby. A říkám, a pořád tady ještě něco pracuje, jo? A teďko my vidíme ty šlápoty, jak to takhle jako, víš, dělal takhle. A já říkám, Ježišmarja, tak ještě hovno k tomu. Takže takovýhle já zvůletí, jo? Úžasný natáčecí den. A já jsem tady nebyla, takže jsem to přímo nedostala. A všichni tady, až tam Maruška přijde, ta od nás dostane. No, ona chudáko sem táhne ze severního polu. No, chtěli s rybama.
No mě to nenapadlo, že on řekne konečemna, že se mu to potom nehodí, že bude na cestách, že jede ze severního pólu. Ale počkej, my jsme vlastně neřekli to bingo toho všeho. No. Já jsem říkala, mami, jestli je aspoň trochu duchovní, tak ho pozvi. A ty jasně, úplně je duchovní, jo. A on si tady sedl. A říkám, tak se budeme si povídat o těch pyramidách na severním pólu. A on se mě podíval, já vám nic neřeknu, já v tom nevěřím, úplně to zapomeňte. Tak on chudák pod vlíkačka, jak tam seděl. A ještě říkal, to, o tom se s váma nebudu bavit. A já říkám, Ježišmarja, tak to bude hezký rozhovor. Zajímavý. Ale náhodou ne. Ten rozhovor nebyl špatný. Jako. Byl to zajímavý rozhovor, akorát to je... nemělo nic společného s naším tématem. Ale jako zase to rozšířilo obzory lidičkám na cenou. Kdo se to dostane na severní pol? A on byl jako žádaný jako tlumočník a jako vlastně tam provázel lidi. Jo? Takže to on... A já ho potom, jak se natáčeli, druhý den na toho slyšela v rádiu, teda, a potom i v televizi s ním byl jako, takový dokumentární film. Takže jsem říkala, tak to není úplně tak špatný. No. Tak jo, akorát jsem ti říkala, mami, prosím tě, pokud něco ví o těch pyramidách, tak ho určitě pozvím. Jasně, všecko ví, to je hodně duchovní, toho pozvím. Tam objevili v Antarktidě, že on jako to je v Arktidě, ale tam také něco je. Že objevili starověkou civilizaci, pyramidy a prostě, víte, různý ještě si vzpomínám, myslím, že někdo z redakce mu ukazoval ty pyramidy na severním polu, on se na to podívá a povídá, to není žádná pyramida. A my, no a jak se ten kopec jmenuje? Pyramida. No ale, tak, hele, tak, no tak takovýhle, jako já zvu lidi, ale zase aspoň se všichni pobaví, jako něco, jo. No. To je, já jsem říkala, taková vzpomínka na pana Zdeňka Hajnýho, který v loni odešel, tak jsem tam měla nastoupit od září. A oni mi volali, že se uklízí, maluje galerie, jestli můžu přijít pomoct, jako než to 1. září se otvíralo, že předtím 2 měsíce bylo zavřeno, tak jsem přišla, jo, tak jsem přišla. Teď co mám dělat, jo, tak pan Hajný mi povídal, otřete mi obrazy, no tak to jsou byly samý originály, veliký obrazy. No tak když otřete, tak čím? No tak jsem si vzala kýbl s vodou a přípravkem a mokré. A teď jsem ty obrazy, říkám, když otří, tak otří. Tak jsem měla obrazy, vy. Říkám, když jsem vás u toho pátýho, přišel pan Hajný, říkám, Ježíš, co to tady děláte pro Krista Pána? Pro Krista Pána, já jsem říkala, teď ruky hore bědova, já jsem říkala, no teď jste říkal, abych vám umyla obrazy. A on říká, no ale Ježíš, to jsou originály, teď tě prohlížel, jo. A já říkám, no teď jste říkal, abych je měla, tak je měju. A potom zase začala bědovat a já jsem říkala, no ale stejně, helejte, aspoň prokoukli, se na to podívejte, jo. Teď on se nám trochu pozměnila styl. Ale oni opravdu ale prokoukli, ono to bylo už zašli za ty léta a jelikož to byl takový dobrý přípravek, tak fakt, to, jak pojďte, jak se rozjasnili, to září ty barvy, to říká, prosím vás. To září dítlem, viď. Nechte to, jděte tam mít kameny, jo. Nádherný kameny, křišťály, mami. Křišťály, záhnědy, všechny možný ametisty, co byly také po galerii, no tak mejt kameny, no tak byly naložený v kýblu na balkoně, no tak mejt, když pro mě je mejt, tak mejt, veď, tak já v tom kýblu, tak jak byly, tak jsem také je, když je mejt, tak jsem je také propírala. Teďka pana jiný za mnou, pro Krista Pána. Co to tady děláte? Já po... No teď jste říkal, mejt. Pane, jo, vy to perete jako brambory. Kriste. Ježiši Kriste. A teďka říká, no to ty budou vypadat, já pane, budu aspoň umytý, víte? Teď se to tam vykládá, jak vy prostě ráda, tak pan Hajný to kontroloval, jestli nepřišli k úhoně. No přišli, no, protože byli jako odlučení, jako... Rohy umlácený, že to byly ostrý. Teďka pan Hajný začal běhovat, taková škoda. Tohle to. Já povedal, hejte pane Hajný, ono jich je tady, jak jsem si všimla, položené jich víc, že jo? Tak mohlo se to v tom počtu ztratit. Teď on měl dost. Potom povídá, a vy u nás máte nastoupit? Já pak, ano, první, od prvního jsem tady.
pak na ní začal lomit rukama. On byla, to je tvoje maminka? A já říkám, no je. A on se mi tak podíval. A on povídal, tak já nevím. No, on zažil si, viď, protože se chtěl už kolikrát stěhovat. Já byla dole v pokladně a on tam kroužil a utrousil. Budu se stěhovat. A šel dál. A já jsem čekala, až přijde zase. Já říkám, kam? Do Krkonoš. Já pám, co tam budete dělat? Malovat. Budu mít klid tady. To vypadá jak na nádraží. Já to slyším, máš dole ten ateliéru. A tak jsem ti to říkala. A ona ty si říkala, já jsem tam šla, já se panu Hejnému vůbec nedivím. Já už přes tři baráky jsem tě slyšela. Chudák. Že opravdu se chce stěhovat, protože ty tam řebeš. Viď? A on to tam měl na tenkrát ještě meditačně naladěný. Chápeš? No, tam... Že do každé místnosti si měla vstupit, tam se mohla meditovat. No, tak já jsem tam taky meditovala. No takže zkrátka, no jak jako... Všechno jako, jenom meditace v tichosti. No tak taky jako prostě taky jako, no ale taky už mě kolikrát chtěl propustit, nebo já jsem se kolikrát zbalila, že odcházím. Víš, ale zase potom jsme se po čase docela jakoby zpřátelili. To jo, on tě pak miloval, to. No tak jako miloval, no tak... No úplně. Se to nedá říct. Tak jsem to nemyslela, jako člověka. No tak... Řekneš jako zvíře snad pro Krista. Taky mi to řekne, je to tak jako v zoo. Jo, že to taky, že tam řekl jako v zoo, viď? Když loni odešel, tak teda mě to docela sebralo. A my jsme chodili navštěvovat, protože ležel v ateliéru, jo. A teďka já byl v té posteli, ležel a já říkám, já musím něco udělat. Prostě, aby jako prostě, jo, abych ho zpamatovala. Že on už to vzdal. Tak já jeden den, ale už z té postele. Říkám, a zrovna ne. Já říkám, tak vylezete z té postele nebo ne? Jo. Teď všichni okolo se smáli, tam byla paní Emma, že jo, všichni, co tam pracujeme, jsme, nevylezu. Tak já druhý den říkám, to musí být něco silnějšího, jo. Tak jsem přišla, říkám, takže vy z té postele nevylezete. Říkala, ne. Já říkám, pane Hajný, když vylezete z postele, na mou duši, já vám udělám striptease. Teď, hele, a teď vidíš ty očička, jo? Jo? To hned jsem říkala, hele, je to na dobré cestě. Já říkám, pane Hajný, na mou duši to vám můžu 100% slíbit, hned zítra jdu zakoupit černý prádlo, najdu si na YouTube, kde jako se dělá striptease, jako jo, abych jako byla v obraze. Ne, kde, ale jak? To no, nevadí. No nic, no jo. No tak, ale člověče, pak on to bral a říkal, no jo, ale to musí být jako nějak, to jakoby, jako jednou si pamatujete, to ono mu to myslelo do poslední chvíle, jako jednou bylo krása bez závoje, pamatujete si po revoluci, a pamno to bylo, jako, nebo po 68. No ale tohle to by muselo být se závojem, helejte, to já si pořídím mít třeba závoj, jestli myslíte černý nebo nějaký, mu říká, tady se něco najde, nějaký kus zácluny. Ale už byl v obraze, jo, tak já na mou duši, já druhý den teďka, no všichni se smáli, viď, no, ale nic. Asi za tři dny na jedno veliký halo se zdola z ateliéru a všichni volali Maruško, Maruško. Jo, tak já vylezu na mou duši, jak pan Hajný už ležel. Stál ve dveřích, sice ho ženský podpírali a šel ke mně a říkal, čekám na ten striptease, jo. Já říkám, ježišmanku, teď já nemám to černý prádlo ještě koupený. No to nevadí, to může být i bez prádla, jo, teď, tam, no teď se všichni válili smíchy, no tak já se říkám, pane Hajný, já vám slibuju, že opravdu zítra nastoupím. Já už jsem si to nastudovala všechno, jo, no ale on jako, jak už tam stál, tak prostě si šel sednout do kanceláře k počítači, jo, a ještě si zapálil doutník, jo, přesto i když byl už na smrtelný posteli, ale teď přišel, tam seděl, koukal na to, na to, viď, na počítače
A teď tam přišel jeho známej dobrý, který má asi 3 tituly, se dozvěděl, že na tom špatně, tak všeho nechal a přiletěl do galerie, jo. Protože aby se s ním prý rozloučil a teďka přišel pan Hajný u počítače, kouří doutník, tak tam rozložil, já jsem se dozvěděl, jo, a teď je pan Hajný se otočil, jako co jako to, co jako víš, jako že tam přišel, on říkal, no jak jsem se dozvěděl, že jako prostě trochu jste ochuřil, on říkal, já tady teďka sedím a čekám na striptease, jo, a teď on byl úplně hotový, říká, tak já jsem jedu z takový dálky, všeho jsem nechal, jdu si jako s vámi rozloučit nebo s tebou a ty kouříš doutník u počítače a čekáš na striptease, jo. A teďka, no a jaké? Já říkám, no to já jsem se přihlásila, jako, že jako, když pan Hajný vleze z postele na mou duši, že jim udělá striptease, podívejte, povedlo se mi to, jo. No tak ten úplně řízenej odkráčel na zpátek, viď, no. No a teď ještě ve finále bylo, když prostě už byl pohřeb ve Strašnickém krematorium, jo, a teďka, já to vyprávěla Vilimu Poltekovičovi, protože zrovna tam měl přednášku v galerii a natáčel tady. Tak jsem mu to říkala, aby ho přišel navštívit, že na tom špatně, ale vyprávěla jsem mu o tom striptease a teď my kratšíme. Takový, že jo, všichni takovým tým vážným krokem. Ten tam stál, William, hloučku přátel, a jak jdu okolo, říká, dobrý den, tak co? Došlo na striptease. Teďka oni všichni. Ač nevěděl někdo nic, všichni stůli, viď. Teď koukali na mě. Koukali na něho, viď. Bylo strašný, viď? No to ticho tam, a teď on co tam ptá, jestli došlo na striptease. No, teďka holky taky koukaly, říkali, hele, to já vám potom řeknu, jako jo. No tak to jako, tak, jak to začalo s panem Hajným takhle, jak teda, tak to skončilo, viď? No. A mami, ale pořád mu ten striptease dlužíš teda? No, právě, ale jako mě by to nevadilo, on potom už to vzdál, jako jo, potom už jako zase opravdu. Ne ten striptease, ale tak celkově. No celkově, no tak právě já bych, co jsem chtěla říct, no tak bych chtěla právě. Tak příštím životě. No určitě. To jsme zase jezdili do té Chotěboře. No. Že tam vlastně, tam bylo takové setkání, to Milan Knot to tam jako pořádal, vynikající taky pořadatel a vůbec to tam vždycky mělo úroveň přednášky. A teď jsme tam seděli okolo ohně, už to bylo asi po půlnoci. A teď tam vyprávěl Honza Rečer, taky bychom měli dát video na jeho dáme. Počest. Vyprávěl jako ze života, ale tak, že jsme se válili všichni smíchy a já říkám, Ježíš, ten by byl dobrý do humoru, jo. A on najednou se sebral, odcházel a já jsem říkala, Ježíš, on mi uteče. A já bylo, prosím, ještě pozvat. Připomeň, že bylo 1 hodina ráno. No to už možná byly 2. 2 hodiny ráno. Já pomím, Ježíš, on mi ten chlap uteče, já ho potřebuju pozvat, jak takhle já zvu ty hosty, viď, no. Jak mě vidět, viď, prostě. No, on šel do lesa a já za ním, jo. Říkám, on mi uteče a teďka on šel do lesa, ale se, jak se vyčůrat, jo. A já jsem si myslela, že mi uteče, že to byly také různě ty chatičky, jo. No, a on zase, jako teď mě viděl, že za ním jdu, tak zase popoběh do lesa a já za ním a teďka ustál za stromem a otočil se a zařval, co chcete? Že si myslela, že doví co. Já. Pozvat vás na natáčení. A on, cože? Teďka! No tak mi došlo teda, že jako, že slyšela tam, víš, že mi neuteče. Tak jsem tam na něho počkala. No on teda koukal všelijak, jo. Co nečím? No, já říkám, že stíháš noci v lese? No, říká, no jako to, jako tohle se mi ještě nestalo, tohle, jo. Já pan, no mě taky ne, no, ale já mám pozvat hosty, tak vidíte, že se snažím. Říká, no až moc, jako jo. A mě pronásledujete po lese. No právě, když jsem ho potom nabírala, tak on mi říkal, já jsem začal něco hroznýho a ve 2 hodiny ráno tu se vyčerat do lesa nějaká důchodkyně za mnou běží. Stahuju kalhoty a došlo by něco, kdyby mě chtěla znásilnit.
tak zařvu, co chcete, a ona mi řekne, já vás budem natáčet. Tak si asi dokážeš představit, co mi probíhalo hlavou. No mě to nedošlo, protože... A teď taky... on takovýhle věci já nedělám. Říkám, to bude dobrý, to budou cesty k sobě, jsem mu řekla. No, to byl úplně divoký stav. No on z toho byl špatný. Že se mě běháš po lese, až ho chceš natáčet. No potom to všem vypadá, on byl humorista. To... A ještě cesty k sobě, ale on třeba rozuměl cesty v sobě. A říká se s tím divoký, říká, já už taky mám svůj věk, nejsem žádná teda, nejsem žádná bomba. Že taky už prostě je z bříško a tak. A on říká, tak on taky. Duchodkyně hodí bolest a chce mě natáčet. No, no on taky říká... Začali jsme s ním pak úžasné no, věci. No, on potom říká, to jste si teda vybrala dobu. Já říkám, no dobu. Já jsem myslela, že mi chcete utíct a že už se s vámi nesejdu. Já se s vámi chci domluvit. A on si myslel, že o něčem jiným. A on si totiž právě myslel, že natáčíme nějaký porno, bo mi to pak řekl, že to vůbec nechápala. Proč tam zrovna přišla ty, že snad to nevypadala. A že si tam pořád v té hlavě v noci v lese nedokázal poskládat, jo, co se děje, co se po něm chce. No, to bylo, tak to no. Se nám ještě nestalo, věď, aby cesty k sobě takhle zaměnil někdo. No, tak on potom teda se přesvědčil, že to jsou jako normální televize, i když internetová říkal, ale jemu to bylo jedno. On je, taky jsem říkala, že tam dáme video, to první díl s ním. Je vynikající, on taky byl takovej humorista prostě a proto mě zaujal. No ale teď jsem měla strach, aby mi neutek, viď? No. Takže takhle já zvu hosty, jako jo. No. Jak pracuji v galerii a byla jsem tam sama, že kolegyně byla nemocná, tak jsme se usnesli, že tam přijdu v pátek po galerii, bo nějak kolem 8 hodiny, protože narozeniny. Oni odjížděli v sobotu na chatu a teta zrovna měla narozeniny ten pátek. No tak já, že přijdu v 8, mobily nebyly, že to už je díl. Já jsem se tam přihrabala až 9:30, protože mezi tím přišli ještě obrazy přivez, takže jsem se zdržela. Tak tam dorazím do 4. patra, 9:30. Zazvoním a teďka mi otevřel sestřenice mu z pyžamu. Jo, sestřenice ta byla teda zatím v zástěře, ale taky se chystala už převlíknout a tetinka oslavenkyně už žila v posteli, jo. Ležela teď. Vlaďka. Přišla ti Marie Pšák k narozeninám. Vstávej. No to mě ani nenapadne, prohlásila tetinka, strašidlo jedno, ona bude chodit v noci, vypřát k narozeninám. Proč nešla dřív? Proč nepřišla dřív? Já jsem říkala, teto, já jsem nemohla, já jsem to nestihla, jako jsem tam ještě měla práci. No, tak Laďka přinesla skleničky, říkala, hele, aspoň si připijeme, přiťukneme, vylez si postele. A teď teta, ani mě nenapadne. Strašidlo jedno takové, ona mi bude chodit přát v noci, až je tady strašit, jo. Takže jsme si připili, ale teďka opravdu vleže, takže se celá polila. A z postele nevylezla, jo. Tak, no tak co mě zbývalo, tak jsme seděli u stolu, teda s chlebíčkama. Jarda v tom pyžamu. No poslala jako hrom, že jo, tak já právě, abych jako se trochu zpamatovala, jsem si taky popíjela, potom jsem se domů hrabala v půlnoci, teďka byl zavřený barák, tak já jsem řvala nahoru, je zavříno, přijďte otevřít, takže já v tom pyžamu se hrabala otevřít, teď přišli, zrovna šli taková jako parta lidí do baráku, jo, a říkali, prosím vás, co se to tady děje, jako, že viděli jen pyžamu, viď, no. Já pan nic, odcházím z oslavy, no tak co? No takže také to bylo. No a potom teta potom vyprávěla po příbuznejch, jak prostě slavila narozeniny s Marií, že prostě se mi přišla přát půl noci, že to zveličila půl noci, jo.
že už všichni spali, jo. A že strašidlo jedno takové. Jsem se nestyděla. Tam takový... Se s ní přiťukávat postily. No, tak to potom mi příbuzní potom, ale prosím tě, co ta teta vypráví, co ta Božka vypráví, jakože jsi přišla půlnoci slavit narozeniny. Já jsem říkala, jsem odcházela v půlnoci, jo, to bylo, jsem přišla v 9:30, no ale prosím tě, jak se můžeš někam hrabat v 9:30 večer slavit narozeniny. Jsem říkala, chtěla jsem dodržet termín, no. Tak co jsem měla dělat? Tak takhle jsem dopadla, jo. No. Jsme pozvali pána na natáčení a on jako prostě jenom pořád mluvil, někoho nepustil ke slovu, viď? Takže nakonec to bylo tak, že ty jsi odešla. No počkej, on to bylo tak, že asi hodinu mluvil monolog a vůbec mě nepustil ke slovu. No. A já už jsem to nemohla vydržet, že říkám, no to je šílený moderování, já se na to vykašlu. No. A během rozhovoru, během natáčení jsem se sebrala a odešla, protože jsem to nemohla vydržet. No a teď jednou kameraman si všiml, že chybí moderátorka, tak se na to taky vykašlal, taky utekl. Já jsem utekla ven, on tak utekl. To se tady nedalo vydržet, protože to byl jako hodně velký monolog. A ty jsi to tady celý prospala. A já jsem... já jsem seděla jako divák, viď? Já jsem ze všeho... Spící divák! Já jsem ze všeho usnula, viď? A teďka jsem se probudila a koukám. Ty nikde, kameraman nikde. A pán si povídal, vůbec se nevšímá, že tady nikdo není. Tak jsem vylítla do zákulisí, aby všichni u okna nastartovali. Koukal se, co se děje. Kamera stála před stolkem, veď, a nikde nikdo, jo. Ale jemu to vůbec nevadilo, a víš? A mě se nebo, jak jsem tak utekla taky, když ti došlo, co se děje, tak si utekla taky a on pokračoval dál. A jemu to vůbec nevadilo, víš? No, takže to bylo takový, no tak nakonec jsme se všichni smáli jak blázni, víš? Já jsem nezažila ještě takový klid, tak se s klidem se to domluvil, další půl hodinu ještě mluvil monolog, nikde nikdo, dopovídal si to. No právě, no tak to bylo takový, ale to tady, potom bylo tady, to tady bylo show, viď, vy jste se všichni smáli a koukali na něho z okna, jak on si sedí sám ve studiu, úplně ani kameraman. A ty... No to bylo... To máme furt něco, vy, tady při tom natáčení. Málo kdy prchám, jako tak většinou neprchám, to bylo výjimečně. To jsme jezdili právě čtyři kolegyně, jsme byli z novinové služby kdysi, tak jsme jezdili hned, jak se otevřely hranice v roce 90, tak jsme takhle jezdili. Jo, to jsem ještě neříkala, jak se Slavina posrala, vy. Můžu to říct na Silvestra. Ale jenom na Silvestra. To jenom na sebe se to můžu říct. My jsme zažili opravdu čtyři, no já hlavní strůjce, viď, ale Slavina mi sekundovala. To bohužel teďka by se dožila 90 let, tak bych na ní tuhle tu vzpomínku dala, jak se posrala v autobuse. To jsme taky cestovali. Jako takovou poznávací zájezdy sami, takže nás honili, viď, ale aspoň jsme něco viděli, viď, no. Tak jsme jeli po Itálii, to jsme vyjeli večer a jako přes noc a skončili jsme v Římě, jako v Římě a potom jsme jeli do vlastně na jih Itálie do Neapole a Sorrenta, jo. A teďka ráno, když jsme cestovali celou noc, tak jsme si tam dělali snídani, tam jsme se myli v umyvárnách, viď? A teďka a Slávka tam měla rozloženou snídani, jak pro 10. Já říkám, hele Slávko, ty říkáš, když se nasnídáš, že musíš dopoledne běžet, ale ty to tady máš jak pro všechny. A teď nastoupíme do autobusu, jak potom poběžíš v autobuse? Ona říkala, tady to je všechno jinak. Ale nebylo. Slávka se nadspala, jo. A my jsme jeli do toho Sorrenta. A Slávina říká, seděli přede mnou, my jsme seděli s Jarkou za ním a Slávina říkala, musím stavět.
Já tam, a co? Autobus. Já říkám, Slávko, já jsem ti to ale říkala. Jo, že je, ty jdeš po snídani, jo, a teďka vlastně jsme vyjeli, no, tak Slávina, nedalo se nic dělat, že jo, no takže, tak hele, dojdi za řidičem, tak já za řidičem, jako blbec. Já říkám, pane řidič, prosím vás, můžete zastavit, kolegyně je špatně, to víš, že jsem neřekla, že musí na záchod. No tak musím až na parkoviště, no tak zastavil, jakože nejbližším parkovišti, že mu to bylo kousek a Slávina se mezi tím posrala. A teďka jsme vystoupili. Jo. A Slávina říkala, pojď za mnou. No tak já za ní. Za námi se to táhlo, že jo. A hned na záchod, jo. Teďka, já říkám, no hele, oni, Slávka říkala, nebylo nic vidět, já mám, hele, dobrý, akorát lidi si zacpávali nosy, protože jsme cestovali tím autobusem, jo. Jsme dolazili na záchod a teďka, já jsem tam jako hlídala a Slávina prostě vyšla a prala si spodňáry v umyvadle, jo, posraný s odpuštěním. Teď. Ale co pak to? Doufám, že lidi u toho nevečeří. No počkej, ale teďka přišla, teď přijel autobus rakouských turistů, převážně to bylo na ženy rakouské, a teďka ty rakouské dámy, to byly v našich letech, ale to byly dámy, jo. To my jsme byli oblečený na cesty, takže jsme vypadali všelijak, no jako na cesty, nám to bylo jedno, že jo. Prostě tam lezeme po horách a plazíme se okolo jezer, viď, a no, pěšky všechno. No takže zkrátka Slávina tom uvedla, prala ty spodňáry a ono zkrátka se jí to ucpalo, to umyvadlo, jo. Teďka ty rakouské dámy nastoupily a já jak hlídala, tak jsem jakože, jo, ty nosy takhle registrovali, kde co je, a teďka došli k té Slávce a teď viděli, jak tam s odpuštěním hovínka plujou po umyvadle, jo. No to byly pohledy. Já říkám, ježišmarja, no to je ostuda. A všechny ale hned vyjeli, víš? To se ale nedivím. Ale v tu ránu vyjeli a říkám, Slávko, celý záchod pro sebe. To je mezinárodní ostuda, jako jo. Ty to tady, prosím tě, hele, to je cejtit, a oni tě viděli. Ona říkala, no přeci je nevyhodím do koše, to jsou ještě zánovní spodňáry. Teď jsme vyšli. Oni tam čekali, až vyjdeme, se tam byly jenom dvě. A teďka celý ten autobus ženských, navoněných, načančanejch, jo. My jsme vylezli. Slávka, ty spodňáry v ruce, tak... Říká, ale šlo to pustit, já pám, ale umyvadlo je ucpaný, jo. No hele, my jsme šli, jako tou takovou tou, jako když jdeme na Kalvárii, jo, tou cestou. Oni, jak po nás koukali, i na mě pochopitelně, jo. Já ji Slávku půl kryla, protože ty kalhoty, co měla takový světlý, ty se nemohla vyprat, jo. No takže, tak jsem ji kryla, takže Slávina sice měla vypraný spodňáry, ale kalhoty ne, viď. No, takže to jsme šli, oni, no na to nikdy nezapomenu, na ten, jak jsme procházeli, jak na nás koukali, si mysleli, no to je povl, jako jo. Oni ještě se... podělají a perou to tady v umyvadle. Já myslím, že už tam ani nešli. Že už tam... No a teď nastoupili jsme do auta, jsme vyšli jediný, my dvě nějak snad. Protože lidi... Ostatní ten problém neměli asi. No, tak já zase za Slávkou, teďka jak jsme procházeli od řidiče, jo, takže lidi zase... Jo, protože... A já...
Slávko, nemáš na převlečený jiný kalhoty? No mám, ale dole v autobuse. No přece nebudu teďka hrabat dole v autobuse. No tak celou cestu také jsme absolvovali až do Sorrenta, jo. No. No prostě, no takže Slávině by bylo 90, tak to na její vzpomínku, vej, teda tak já jsem to ještě nečestnou vzpomínku. Ještě se diváci vám je neznají. Na její čestnou vzpomínku, takhle, jak jsme cestovali, no. No to jsme právě taky... S úctou vzpomínáme. No, jde taky ona... jako taky byla číslo, viď? No, to jsme zažili právě na cestách, ty největší trapasy, víš, no. To tady byla taky paní na natáčení, bezvadná, a teďka naše Liduška Duše tady cest k sobě, uvařila se Gedín a já říkám, to si musíte taky dát. Ona říká, no já jdu na konferenci a už se nestačím vrátit domů, tak mi to přijde k chuti. Tak Duška nalývala misky a já, jak jsem byla nějak to, jsem každýho polila. Všechny jsem nějak zlila, nejvíc paní jsem jí to vylila do klína a ona měla bílou halenu, bílý kalhoty a teď měla Segedin na sobě a teď říkala, Ježíše Kriste, já jdu teďka, já jsem říkala, to půjde vyčistit, no nešlo, viď? Tak já nevím, jak chudák to absolvoval, no tak tady všichni se smáli jak blázni, viď? No a ona mě chtěla zapít teda, protože říkala, no tohle jako... Teď jsme říkali, co jí půjčíme, viď? No, nic nechtělo. Nic nechtěla, no takže to taky bylo, no. A ty mi tady také máme pokaždý, když jsi tady. To, jako když právě, ono tady jako je klid, ale jak teda přijdu, tak si myslím, že se dějou věci, viď? No. Naštěstí úžasný. No. A jako spíš pro zasmání, ale to zase diváci nevidí, tak jsme jim to museli trochu přiblížit, že jo? No. Tady u nás. No, potom natáčíme v terénu. Natáčeli jsme s Lubinkou Skořepovou, kterou bych také ráda pozdravila, protože teďka na to není moc dobře. Taky museli jsme u ní být, protože ona do studia říkala, že nemůže, tak jsme se dojednali na druhou hodinu. Tak se mi volala, že jdeme. A ona říkala, přijďte až na třetí hodinu. Tak jsme seděli všichni v hospodě. Já volala na třetí, říkala, přijďte až na čtvrtou hodinu. Teďka až kameraman Martě mě chtěl už zabít. Říkala, tě zabiju. Už jsem tady ožralý, jo. Teďka mám natáčet. Kurtice, 3 hodiny, tady máme ztrátu. No tak na tu čtvrtou teda souhlasila. Tak jsme tam se dohrabali do bytu, jenže to je byt umělkyně, viď? Ona tam měla jenom jednu židli a neměla žádný světlo. Teďka my jsme nevěděli, jak teda, co tam budeme dělat. Martě říká, bez světla to není možný, jako jo. Já říkám, proč jsi nevzal světlo? No já jsem si myslela, že to bude byt plný světel, ale tam nebylo žádný, jo, tak teďka... A jestli měl mě začít ve 2 hodiny, on byl podzim a už se brzo smívalo. No to právě, to bylo někdy v listopadu, takže nebylo ani denní, ani umělý. No tak už mě Martin chtěl zabít znovu, říká, hele, fakt, až vylezím, já tě fakt zabiju, jo. No, tak já v té hrůze, jako už... Prostě přijdu o život kvůli Lubince, viď? Tak jsem říkala, no tak nic, tady je světlo nad stolem a u ní je postel, tak se sednem do postele, jo. Ono to půjde, no tak jsem hned zalehla do postele. A já, nevím, co dělat? Kde máme natáčet, musí být do postele. To myslíš vážně? No tak jsme seděli, no tak... Ono naštěstí to tam šlo na kraji, že to bylo to světlo nad stolem, tak jsme tam seděli v všechny 3 postele. Taky myslím, že byly i ohlasy, jako jo, že u Lubinky v posteli. A ještě ona, doufám, že jste přinesli náš víno, aby takový neprovinile, tak to mi pro ní musíte dojít. No ona říkala, já jsem říkala, tak co bychom tak přinesli? Ona říkala, láhev vína, jenže jsme to zapomněli, tak až by ta utíkala ještě pro láhev vína. A ještě byl na závěr, si stěžovala, že nemůže rejt zahrádku, že už na to je stará. Tak já za to, že už to tak už dopadlo, tak jsem říkala, že jí to zrejil. Veď. Teď ona, že má v chuchli, nad chuchlí, přímo do kopce někde zahradu, zahrádku teda, jo, a že to je přímo do kopce, 1,5 km. Já říkám, no tak to tam nějak se vyhrabu. Ona říká, no to já nevím, když se na mě podívala, jako jo, takže,
No tak potom ty jsi se do toho vložila a říká, tak já vás tam dovezu v obě, jo. No, no takže, no ale potom... Vy jste nám to úplně vypadali, že zrujete celou zahradu. No jako, tak musela, kde jako bych nerila cizí zahradu, veď, tak musela tam být paní Luba, že jo? Asi jo. No, no tak teďka jsme furt, ona nemohla, furt taky hrála, já jsem v té galerii, tak jsem taky nemohla, no tak nakonec zahrada zůstala nezrytá, veď, že tak potom napad sníh a mrzlo, tak jsem říkala, paní Lubinko, tak máme po starosti, napad nám sníh a zmrzlo. A ona říká, vy máte po starosti, já ne. No, tak to bylo. No to jsme natáčeli v březnu s Pavlem Rožkem, to je náš miláček, protože to je naše jakoby jako zpřízněná duše přes Mimouše, že jo. A teďka Pavel přijel, já jsem ho čekala na Opatově, teď jsem říkala, Pavle, já jsem vlezla z postele, já jsem napůl zdravá, jo, že taky jsem byla postižena. To já jsem postižena normálně pořád, ale tohle jsem byla postižena chřipkou. Teď ti musím říct, Alžběta, ta nemluví, tak je postižena, nemůže mluvit vůbec, tak to musíme zvládnout sami. A on povídá, no jo, ale já taky jsem byl nemocný, nemohl jsem na nohy. Jsem taky postižený. Tvoje rozhovor. Teď jsme tam seděli a když jsme přišli jako už před kameru, tak jsem říkala, jako co, jako naši bratři, než jsme ještě začali natáčet a Pavel úplně vážně, oni nelítají. Oni přes zimu nelítají. Teď já úplně stuhla a říkala, Ježíše Krista, co my teďka budeme dělat? Jo, a to ještě ke všemu, já jsem vlezla, jak jsem byla napůl zdravá, jo, spíš nemocná, tak jsem ještě zaspala, tak jsem vyletěla z postele, ani jsem se nečesala. A říkám, ona to bude Zuzanka naše, jako jo, taková, která nás dává ty hlavy do pořádku. A teď je Zuzanka nikde. Zuzanka taky byla nemocná. Teď já tu hlavu na tři facky. Teď jsem sama nemohla učeslat. Říkám Pavlovi, no to je katastrofa. On říká, to máš jedno. Když stejně nelítají. Takže je vrátí, že nemáš prima účest. Teď jsme tady seděli a teď náš kameraman, milovaný Lukáš, říká, no tak snad začnete, ne? My jsme tady seděli. A nechtěl chápat, že nelítají, že není co říct. Teď já jsem říkala, no ale teďka Pavle, ale teďka čím? Když nám nelítají, čím my začneme? A on říkal, já nevím. A já jsem říkal, no, jako, tak ty seš zvyklý, máš ty přednášky. On říkal, no jo, dostávám otázky, viď? Já pan, no jo, já žádnou, teď já jsem byla úplně vykolejená. To jsi moderátorka, hadr. No to je pravda, moderátorka na tři facky. No, no prostě, teďka jsme začít museli, tak potom jsme to... Jakž tak, myslím, že celkem... Jste si povídali o tom, že se těšíte, až přiletějí. No teď, no právě říkal Pavel, oni sem přes zimu nelítají, protože tady je špatný jako ovzduší, tak začnou až na jaře, jo. Taky přijel domů a hned mi poslal, už začínají. A nejhorší ještě bylo to, že on vlastně nedal žádnou flešku, nic, a teď náš stříhač říkal, no vy tam sedíte, jako má se to klíčovat a kde má materiál. A teďka, no a teď mi poslali SMSku, já jsem říkala, no oni nelítají, a on je jako těžký materiál, že se říká, kdo? Já potřebuju tady k tomu něco, cože? Tak já volala Pavlu Vraškovi, říkám, prosím tě, strašný mazec, nemůže se stříhat, protože nemá žádný materiál, musíš něco dodat, no tak... Mu říká, ale co, já pan prosím tě probo, něco, někde musíš, ty to máš tisíce, viď, má. No, no takže to taky bylo, to bylo teda show, takže se natáčelo v březnu a bylo to na stránkách někdy v červnu, viď, za tři měsíce, no tak ale celkem se na to dopadlo, jakž takž, no a teďka zase přijel, viď, teď minulý čtvrtek, no a právě říkal taky, že už jak jen přijel domů, jak začali lítat, že má denně 200 až 300 fotografií
A jednu teda perfektní, mimozemšťan přistál v Olomouci, viď? Na poli Olomouc a má to doložený. Takže teďka v tom vedou to budete vidět, jak prostě se snesla koule, z ní vystoupil mimouš, přímo proti němu, viď? No tak to je, takže to všechno vynahradí teďka. No, no, to jo. No to jsme cestovali s Alžbětou na Slovensko a teďka jsme seděli u stolu s řidičem. A po večeři tam jsme seděli, zůstali sedět ještě a já jsem mu vyprávěla jako taky, že se zajímám o UFO celý léta a on o tom nic nevěděl, víc, tak jsem mu vyprávěla, jak nám unesli bratrance, což je opravdu pravda dokázaný vlastně a o UFO jako a on, teďka on z toho byl úplně vyšinutý a ráno teďka jsme všichni u snídaně a teďka Řidič nikde. Potom přišel vlasy takhle celý postavený, úplně jak když, jak hřebíky, nevyspalé. Já říkám, Ježíš, jdete poslední. On říkal, hlejte, byste mi dala. Celou noc jsem nespal. Čekal jsem, že přijdou, jo. No, takže mě prostě, taky unesou, viď? No, že mě taky unesou úplně prostě, no z toho byl úplně vyřízený, viď? Teď se mu smála, on chudák byl úplně, teď lidi říkali, hele, on je nějaký přivopitej doby, jak nás teďka poveze, jo? A co jsme cestovali těma horama, no tak to zvládnul, no, musel, viď? No já jsem se smála, jak vypadal, že opravdu také mu trčeli hlava asi na uši, vypadal, jako kdyby prošel hroznou hrůzu. No, tak právě jsme uklidňovali, viď, potom, no, aby se nebál, že si pro něj nepřiletějí. No, tak právě, no takže to bylo jenom vlastně to, že kdo o tom nic neví takhle, o těch mimozemských civilizacích, nebo se o tom nezajímá, tak potom je z toho vyšinitý, to mi s Pavlem Rožkem, ten je daleko dál, zase bude video s ním teďka nějak na Vánoce nebo na Nový rok, viď. Určitě, na že Nový to je rok. Vlastně, bylo 10. natáčený a on je fakt dobrý, že má všechny vlastně to podchycený, viď, že jak vyfocený, hezky. Vyfocený, to jsou jeho autentické snímky, no. Tak nás pozval taky, že nastoupíme do UFA, pamatuješ? No, no tebe pozval, no. Ty no tebe to, taky. Ty na to jsi, čekáš už tady. No já čekám, ale on jako v Olomouci na poli, on tam přistávají, viď, no. Tak mu říkám, prosím tě, kde jako nastupujeme? Mu říkám, no to ještě je ještě ve hvězdách. Já pak, jsi nám to slíbil před 2 lety, jo, tak čekáme, viď. No, víš, já jako furt říkám, že čekám. No, to mi říkala právě. Ty to vyprávíš, mami, ale všude, že čekáš. No. Až nastupíš do kosmické lodi. A ne každý to ale dobře jako zpracuje. No, to je pravda, to oni lidi potom jsou z toho v šoku, víš. Na návštěvách to vyprávíš a jen tak třeba v tramvaji, v autobuse. No. A někdy ti jsou hodně vytěšený, viď? No tak kdo se o to nezajímá, viď? Takže potom... No. Vyprávíš tak jako s takovou jako čistotou vnitřní, víš? No to už prostě... vlastně jsem říkala, jak jsem seděla v tramvaji. Vy jste byli... Jedno to bylo v Bulharsku. Ne, a pak počkej, to jste v Dubaji, na té nejvyšší budově světa. Na nejvyšší věži světa a opravdu tam kroužilo UFO a oni mi volali. Fyzicky bylo vidět. I Krištof volali, babi, už jsou nad námi. Já pan Ježíš, škoda, že tady nejsem s mámi. S vámi, jo, tak koukám tak nahoru, ty trava jako blbec, koukám nahoru. A říkám, hele, a jaký to je UFO, jako kulatý nebo trojúhelníkový, a teďka okolo mě ty lidi, já řvu, tak jsem zjistila, že lidi poslouchají, co se nedalo asi, viď, že jsem měla rado, že taky i Krištof se shledává. Takže na mě, která se o to zajímám nejvíc, přijde úplně naposled, viď, mě rovnou unesou. A to já beru, viď, pořád. No, ale... A to tenkrát bylo velký, to tam za nima letěla armáda. No, navzájem se takhle honili, to byla nevěřitelný. No, vy jste mi to říkali do telefonu a já pam, Ježíš Maria, no tak to jako, no tak jsem to komentovala a najednou jsem zjistila, že tam sedím sama. Oni ty lidi se přemístili, jak jsem seděla předu, tak se přemístili všichni dozadu, jako protože z toho byl úplně asi šokovaný, viď, no. No tak víš to, já jsem štěstí ještě neměla, viď, no, na to. Ale to já vždycky říkám, jako že prostě, ale
Jednou se dočkám, veď? No, no určitě, ale a rovnou nastoupíš, jak říkáš. Rovnou nastupuju. Jak si jednou tam na venkově vyprávěla těm lidem, že ráda nastoupí do UFA. Taky z toho asi nespali, víš? No, když oni nejsou připraveni, já říkám, musíme být připraveni, jako, jo, proto já to hlásám. A Pavel Roško říkal, on musí postupně, jo, jako třeba jako sám strávil, viď, v kosmické lodi, mu to připadalo jeden den a strávil tam týden, viď. Tak říkal, co se tam všechno dělo, viď. No. To jste měli nějakou oslavu, viď, školy, že jste se setkali po 40 nebo po 50 letech s vaší třídou tam u vás na vesnici, na Vysočině. No. A ty jsem tam třeba začala po dvou sklenkách vínka vyprávět, že už jsi připravena na setkání s UFO. No, to jsme vlastně taky říkali, jako co... A že to bude na poli. No. Se pak druhý den báli jít vorat brambory. No, oni všichni z toho byli úplně konsternovaní, víš, protože to já normálně to jsou... Jsem byla na Vysočině, na vesnici, že jo, takže to jsou tam převážně spolužáci okolo, viď, takže už jsou všichni v důchodu, jako. Já teda vlastně taky, ale prostě. Ale a co děláš? Já říkám, no dělám galerii Cesty ke světlu a na cestách k sobě, tak jsem mi hned rozdala vizitky a oni říkali, a co všechno, já pánu, hele, hlavně tam máme Pavla Roška, jako na mimozemšťany, jako jo, takže já se o to zajímám, takže, no takže jsem jí vyprávěla, no takže myslím, že všichni měli dost, jako viď, no. Dokonce vlastně Franta, to byl jako, ten nás tam vždycky pozve a byl předsedou tam a jako by já říkám druhej Hamr, no tak říkal, já jsem tam byl ve studiu, co jsem zažil, přede mnou tam byl chlap, vykládal, to byl vlastně z toho, viď, honem. Já vím, no. Taky od UFA zrovna. No, vykládal, jak cestuje jako astrálně po Marsu, jak, že Marťani bydlejí, ale pod povrchem, jo, co všechno na tom Marsu objevil, no Franta, a o tom, jak prostě, i o těch mimozemšťanech a Franta, on byl před ním a my jsme tam stáli, jo, tak jsme poslouchali. Franta to byl tak úplně vyděšený, že lítal po studiu. Říkám, co tady tak lítáš? On říká, no tohle to jako, teďka, jak já mám teďka povídat o zemědělství, jo, když on mi to vypráví o Marsu a o mimouších, jak je tam vidí, a on že... mě vyprávět, jak správně pěstovat brambory. No. Že to pro něj trochu silný kafe. Co já teďka mám povídat. Ježiš, no ten z toho byl, veď pamatuješ, tam úplně vyčízený, ale říkal, já mám, hele, ty videa nejdou říká, za sebou. On tady vypráví o UFech a já mám vyprávět o bramborách. To po mě nemůžete chtít. No právě. No takže jako, myslím si, že všichni jsme měli sraz a říkali, hele, už jsi nastoupila. To já jsem říkala, my nastupujeme s Alžbětou do kosmické lodi. Prej, kde? Já tam u Olomouce na poli. Franta říkal, hele, nekecej. Ty kosmonauti se připravují, celý roky trénují. Ty tady budeš vykládat, že cestujeme, že nastupujete v Olomouce na poli, nebo u Olomouce na poli. Já tam, no hele, Pavel Roško tam nastupuje, jako. No takže jsem tam, jako, bylo tam boží dopuštění z toho, veď, z toho. Ne, tím se, když se taky všechno rozsekáš. No, tak se mě teďka v létě, jsme měli sraz zase, tak se mě ptali, já jsem říkala, ještě ne. A oni říkali, jak to, když si to říkala před dvěma lety, já tam ještě nenašel pravý čas, jako jo, podle Pavla. Ale nastoupíme, to mám slibuju. My byli na měsíc v Indii u Ama Bhagavana v Vanes univerzitě a měli jsme polední přestávku po obědě, tak jsme tam obcházeli a teď najednou prostě proti mně šlo stádo opic, asi 12 opic a v čele ho vedl opičák. Po chodníku, jo?
A teď přede mnou Japonečka, teď to natáčela, jo. Říkala, pojď, a teď mě volala, jo, tak abych se šla podívat, měla radost, jako že natáčí stát opět na chodníku, jo, před přednáškovými sály, viď, no. Tak já koukala taky a teďka už k nám docházel, hlavně šel opičák, ale to šel někdo, jo. No a teďka mě zvonil v tašce mobil, v kabelce mobil, jo. A tak já otevřela kabelku, vzala mobil. V tu ránu ten opičák skočil mi na mě, vyrval mi tu kabelku, jo. A teď na chodníku, a teď se v ní takhle hrabal, jo. Hrabal, vyhazoval mě, já tam jsem moc neměla. Ale teďka mobil, a já ten mobil zmáčkla, jo. A on to byl Honza Petřík, známej z hor, Orlický. A teď já, ale on to všechno slyšel, ten zmatek. Říká, paní Šorfová, jste doma, já tam nejsem. A kde jste, já tam v Indii. On volal večer a tady bylo poledne, viď? Od nějak, nebo odpoledne krátce. On říká, cože? A co se děje? Japon? Ale zrovna mi opičák ukradl kabelku. A hrabe se v ní mí. On mi říká, Ježíši Kriste, snad uteč. A teď ti prosím vás, paní Šorfová, nestalo se vám něco? Protože to by bylo tak jako na Bohnice. Já pám, ne, teď vám říkám, no a co tam děláte? Já jsem tady na univerzitě, u Amabagabáda. On to v životě neslyšel, jaký Amabagabáda, já taky dřív ne. Já pám, hlejte, dobrý, opičák už mi kabelku hodil na zpátek a kráčí si se svým stádem. Ten stůl byl úplně vyšinutý. A říkám, takový pán z vesnice, takový z vesničky pod horama. No právě. A teď a on říká, prosím vás, já vám zavolám až později. Já říkám, prosím vás, pane, nebolejte mi, já jsem v té Indii, jo. Myslím, že volám nejméně zbohnit. Teď potom opravdu volal. Já jsem říkala, prosím vás, nebolejte, já teďka jdu zrovna na přednášku. A on říká, kam? Já pan teď vám říkám, že jsem v týdny, no ten do rána taky říká, že nezamouřil voka. Co se mi stalo, viď? Protože říkal, potom mi teda znovu říkal, já vám zavolám, až přijedu, tak se mu to potom říkám. On říká, no já vám jsem z toho byl úplně hotovej. V Indii, opičák vám si brkáku, teď vám ji odhodíte. Jak no prostě ten... U nějakého Bhagavána. Mama Bhagavána. No tak říkala, prosím vás, a kdo to je? Pán, no to je její bůh. A on říkal, cože? No já... No to je... Jako bůh. No ale já pám, ale on žije, víte? On jako, my k němu chodíme jako prostě, jako jo, jsme u něho přijatý obyčejně a je to opravdu jejich bůh. Teďka to on to opravdu si myslel, že jsem někde, viď? No, to tak vypadalo, no ale potom, jak se člověk dostane také normálně, víš, rozumíš z tohohle, že jeden telefon, že si potom myslí, že opravdu do nějaké situace, že nejsi normální. Ježišmarja, to teda. No, no tak to taky ještě bych teda řekla, když s tím Petříkem, tak to jsem měli teda spolužáku po hodně letech, po x letech. A to je taky taková na Vysočině vesnička má středisková, opravdu, jo. Tak oni převážně bydlejí tam, jako po okolí, to vesnice. No teďka v našem věku už nemají práci, tam nemají ani mladí lidi práci, viď. Tak jako se všichni představovali, co jako dělají, tak obyčejně holky říkali, že jakože na zahradě zavářejí, pěstujou slepice, víš, to králíky, je. Takhle. Teď došla řada na mě a říká, tak co ty, Pražanto? Já jsem říkala, no tak já pracuju. Jo. A kde? Já jsem říkala, no tak já dělám galerii Cesty ke světlu, taky na cestách k sobě, na internetové televizi a nejradši jsem na cestách, jo. Teď mi z toho všichni bylo v šoku, jo. Zás bylo asi 25, se sešlo. Říkala, prosím tě, a kde na cestách? Já říkám, no tak nejdýl jsem byla v Indii, jo. A oni říkali, co jsi tam dělala, jako, protože jako jo, přece jenom to bylo trochu
jako přece jenom nebyly to slapy třeba, že jo. Já jsem říkala, no já jsem byla, taky už jsem měla upyto, viď. Já jsem byla na měsíc jako na, Vanes univerzitě u Ama Bagavana, na mě koukali. Prosím tě, co to je? No to je jejich bůh nynější, žijící. Jsme taky byli přijatý, jo, teď ty mají na mě a teďka, a teď oni jako mě chtěli, jako nějak, já ale mě si nějak trochu... Myslím si, že jsi se úplně zlila, no, víš? No, no a oni potom říkal, jo, a co natáčíte? Já říkám, tak si představ, že teď jsme natáčeli s Pavlem Rožkem, to je nejenom kontaktovaný, ale kontaktér. Vítejte na kosmický lodi, jo. A teď oni... Oni... Úplně v šoku, tam bylo ticho. Tak nepropad špendlík, by propadl, ticho. Říkali, jo, já pám, no a právě, jelikož je kontaktovaný, tak máme od něho slíbeno, že s Alžbětou nastupíme do kosmické lodě. Teď Franta se zmohl akorát na otázku, prosím tě, to jsou astronauti, je celý léta, musí být jako vlastně připravovaný. A kdyby... No úplně jsem to všechno tam rozhodila. A kde byste jako nastoupili? Já pám, no bože, u Olomouce na poli. To oni tam právě lítají. Teď. A my máme první jako slíbeno, že prostě s ním nastoupil, že on už tam byl xkrát, jako nastoupil. A teď oni, úplně jsem to tam rozmetala všechno, jakože nastoupil. Říká, no právě, tak teďka se nás může pozvat, že jo? Tak a... Každý jsem či díky, to svý skleničky, jestli vám na auto nevypil moc, víš? No, ale já to, ale myslela vážně, já jsem říkala, hlejte, víte co? Když nechcete věřit, tak prostě si najděte na cestách k sobě, vítejte na kosmické lodi, tam se všechno dozvíte, jo? Takže potom mi Franta volala, říkal, týden jsme nespali. Všichni mi volali a povídali, všichni vzali kluci, vnukům, Notebooky a koukají na, koukajte na cesty k sobě a vítejte na vesmírný, kosmický lodi, viď? A já ještě, když si to, já potom se viděla, jak jsou, měla jsem sebou ty vizitky, cesty k sobě, já jsem říkala, helejte, vidím, že jste úplně z toho pav, tak tady máte každý vizitku a podívejte se, abyste neumřeli úplně blbí, jak jste. Jo, takže tím jsem to dala všechno, vedla na pravou míru, tak se všichni dívají na vesnici, na cesty k sobě, viď, kdo může. Je, a potom jsme ještě byli v Měříně na Slapech a první den jsem říkala, ono bylo strašný vedro, tak jsem říkala, hele, půjdeme rovnou od vody k večeři, jo? Protože nepůjdeme na pokoj, tak my, jak bylo vedro, tak jsme se vykoupali, já jsem si úplně na mokrý plavky natáhla triko a kraťasy, ale ono se mi to v tu ránu promáčelo, takže jsem vypadala, jak nechci říct, co, Krištof, tak jenom nějakých, já jsem byl v plavkách, nebo prostě jenom kraťasy taky, si hodil deku, co jsme jo, měli na pláži a teď jsme nakráčeli, jo, vlasy mokrý, viď oba, teď jsme nakráčeli do jídelny, hele, a tam všichni seděli ve společenským obleku. To bylo od ministerstva vnitra, viď? No, všichni ve společenských úborech, všichni a teď na nás koukali, jo, teď já. Jo, já jsem měla ty mokrý plavky, teď jsem byla všude mokrá, viď, teď jsme to pro vlasy. Vlasy prostě jako z vody, viď? Krištof nahej, tam měli malé motýlky kluci, i kluci, viď? A teďka Krištof nahej, přes sebe hozenou, přes rameno tu deku. A ještě byl bosej snad. Teď, no a co to? Tak teď jsem říkala, teďka ty jsme se rozhlídli, ale jak na nás všichni koukali, viď? Já říkám, no hele, teď už jsme se také zviditelnili zase, tak... Dotáhneme do konce. No, takže, no tak potom říkám, tak nejdu už zase, nejdu naspátek, jsme se museli hrabat na pole, jsme tam teda, někdo s námi neseděl u stolu, veď. A Krištof říkal, babi, s tebou to není jednoduchý. My jsme přijeli, někdo nás neznal. A teď za první den nás znají všichni, jo. My jenom zdravili, veď.
A potom jsme se převlíkali, protože to byl teda, to byl strašný trapas, viď? Ale no, tak co jsme měli, ale Krištofovi to spíš vadilo, viď? No. Mami, a co ta modelka? Jo. Ještě z toho zákulisí, to jsem dostala takhle večer mail, to se pak po 10. hodině a bylo to přeposlaní. Alžběti od Víly a Málky. Teď hledáme modelku, jo. Já říkám, ježišmarja, co mi to ta Alžběta posílá za kraviny. No ale přesto jsem to říkám, to asi pro neteře. Jsou takový obě takový hezký holky, viď. Teď to otevřu a teď to bylo, ahoj Alžbětko, ve čtvrtek u vás natáčíme, předvádíme svý výrobky a vzpomněli si na tvoji maminku, že by nám mohla dělat modelku, protože je taková veselá, tak se nám bude hodit a teď já na to koukám. Já myslela, že to je jako legrace. A teďka ještě, jako, že jako, aby si jim poslala číslo telefonu, že se mnou domluví, viď? Teď já, mě to přišlo strašně, jsem se smála, jak už dlouho ne. A tak jsem ti, a ty si tam dopsala, ty jsi to rozposlala všem cestákům, asi napsala si, jo lásky, je to v komu. Teď já, když jsem se vysmála, tak jsem ti napsala, jak jsem se zasmála ty modelce, jo, já budu dělat modelku, když jsou krásný holky, viď, a teď. A akorát jsem ti napsala, nevím, co to je v komu. A ty jsi se zase smála taky tomu, co je jo, v komu. Jo, a co jsi myslela, že je v komu? No tak kde asi? Že už to je teda háj, jako jo, protože že jako mě by si vybrali, že tady jsou další, jo, Liduška, Míša, naše hvězda, viď, ty, a oni že by si vybrali jako mě, jo, to mi to přišlo strašně k smíchu, já jsem se tak nasmála. A ty jsi ale nevěděla, že oni dělají šperky, ty jsi myslela, že třeba dělají spodní prádlo, viď? No já já si ještě v 70. střihnu. Já právě, mě to totiž ale napadlo spodní prádlo, já jsem říkala, no ježišmarja. To mě pak taky napadlo, jak jsi se musela asi vyděsit. No já jsem to totiž, mě to napadlo nejdřív, jo, proto jsem se tak smála, no takže to jsou takový prostě. No ale myslím, jako úplně nejlepší bylo s paní Olgou Somerovou. Ta taky jsme natáčeli u ní v bytě, že taky na tom časově hodně jako ten čas nemá. Tak jsme se tam vyhrabali do třetího patra a teďka ona, nechte si boty. Já jsem říkala, no přece nebudu vstupovat bez bot. Tak všichni teda šli v botech a já jsem si zula a teď ona měla takového mladého psa, takového hravého ještě. Tak jen on přiběh a jak jsem se zula, tak mi popad botu a utíkal s ní dozadu. A on teďka, ona má tři pokoje za sebou, tak ona za ním. On jí utek až do posledního pokoje a tu botu jim nechtěl dát, viď? Teď ona, když mu ji vyrvala, tak s ní přišla. Já myslela, že mě s ní flákne, jo. Jenže já tu druhou botu jsem tam nechala a pes jak viděl tu botu, popad tu druhou a letěl dozadu. Paní Olga říkala, já se na to vykašlu. Letěla za ním. A než mu ji vyrvala. Než mu ji vyrvala, viď? Takže to prostě potom s ní přišla, fakt mě s ním málem flákla, říkala a bobou to. Teď jsme natáčeli a ona má ráda Boženu Němcovou, já teda taky, jo, tak jsem jako prostě měla všude jako její jako portréty a prostě jako obrazy z těch různých takový a knihy a já jsem jí chválila a ona říkala, hele Marie, víš co, jdi už do prdele. A tím to máme skončilo natáčení, slavný brý. Teď oni všichni plně mrtví. No tak to také byl zážitek, nejenom teda pro nás i pro Olgu, viď? Davy, ale já mám za šoli radši natáčení u Nadí Konvalíkový, jak jsi pořád říkala, Květo? Jak jsme se tam... Myslím, že jsme... To antré, když jsme dole na ní zazvonili, pamatuješ? No to taky bylo. Tani Naďu Konvalinkovou, že jo. A teďka, jako měli ve studiu, ale ona tomu byla ale srozuměla. Já jsem říkala, ve studiu a nabereme vás, jo. A ona říkala, jak odjíždím, tak já bych byla nejradši, kdybyste pro mě přijeli. A teď až by ta volá, buď věční ulici. A já jsem říkala, no co já budu dělat věční ulici?
v Jámě, počkej, ona bydlí v Jámě, když mám být na Vopatově. Ona říká, prosím tě, je to není problém, sedneš na devítku a sjedeš ulici do Jámy, co to je pro tebe, jaký problém? Tak jsem jela s Taškou, se Štrudlem do ulici v Jámě. Teď jsem tam čekala, teď vy jste přijeli. Tam se nedá, tam se jenom zastaví a každý může vyskočit a hned tam utíkat. Se parkovat, jo? No, se dá parkovat. Teď Alžběta, teďka Martin. Kameraman, kameraman, dítě. Dítě, mimino, s kojící manželkou. S manželkou, asi dvouměsíční holčičkou. No, no, no. Taškou s plenama a jako ze vším všudy růžovou. A teď nás, Zjenda nás vyhodil na chodníku. Martina s tou růžovou taškou, kamerou a tebe. A teď já ne, tam kamery zůstaly v autě. A jenom ho tam vyhodili s těma dětskýma oblečkama a s tím pitíčkem kameramana. Protože ty kamery, on pak zaparkoval a ty kamery tam přece dodes jo, potom. Tak, no. A teď já to je pořád, to nejpodstatnější. Já říkám, já tomu vůbec nerozumím. My jsme měli přijít na Vopatov. Ona říká, prosím, když jsi říkala ulici v Jámě pro Naďu, no tak co teď, jo, teďka. Prostě jsme šli k Nadě natáčet. Tak jsme šli k Nadě. Ona teda jakože už je připravená a teďka, teď jsem říkala, teďka, ale co jí řekneme, že budeme natáčet u ní, ona na to byla připravená, že jo, no. A ona říkala, já tam mám, nemám uklízeno, já mám, hlejte, to máte jedno, my vám neuklidíme. A teďka ještě ty si říkala, a kluci ještě jdou za námi. Ona říkala, jaký kluci, ty jsi to byla, nebo jak to bylo? No, to bylo tak, že ty si pořád říkala, Květo, vedle mě stál kameraman s růžovejma taštěčkama, plnej láviček dětských no. A dětských prostě no. Plenek. A ona vůbec nechápala, co se děje. Že říká, já mám přece natáčet někde rozhovor ve studiu. No, to se popletla já. A no. Potom tam stojí nějaký úplně tři cizí lidi, jedna starší dáma ze Štrudle, no. Pak nějaký pán s oblečkama dětskýma a já volám další tři chlapy. No. A ona začala křičet, že chlapů má dost, že ne, že prostě už takhle jsou problémy velký. No. A my jsme jí vysvětlovali, že k ním natáčet a ona tomu nechtěla rozumět, protože jsme vůbec nevypadali, jakože jsme lidi, kteří chtějí natáčet no, nějaký no, rozhovor. No právě a teďka, a já bych to uklidně říkala, já nesu Štrudle. Nesu Štrudl, ona říká, prosím vás, tak už pojďte, já za dvě hodiny, pro mě přijede auto, jdeme na Jižní Moravu, jo. No tak jsme šli, no tak nic, tak ona uvařila čaj a dali jsme si Štrudl, jo. Ale pak donesli kamery a už pochopila, že jde opravdu o nějaké natáčení a ne o rodinou sešlost. Jak jsem z toho byla vyšinutá, tak jsem jim říkala pořád paní Květo, viď? Měla dost. No takže zkrátka to jsou takové, jak jsme chtěli hodit zákulisí, nejenom tady. Ono toho je víc, no. Ale taky to není jako mládeži přístupný, jako, jo? Takže to nemůžeme zase tak hodit. Jo?